Co s tím mohl, ty odrozku? Litr. Ještě, prosím vás, kdybyste byli tak laskavý. Zaprvé, tam ten prostor nahoře, já vím, že tam je krásně, je úžasný, ale kdybyste byli tak laskavý, našli všichni sem. Tady je ten hrací prostor. Tady budete všichni lidé Věrchlévský, který prožije to maratonového snadu. Tam můžete zůstat, ano, tam se bude hrát, ale tady, prosím vás, nechoďte ani v tom okamžiku, kdy se tam budou hrci shromažďovat, zůstávajte stále na té ploše betonové nebo asfaltové tady pro. Tak jako tomu hloubku, můžete se také rozstýlit tady. Děkuji. Slyšíš ho dobře? Já jsem s nima teďko... Teď je tady na zámecké zahradě takový paši. To slovo byl Bůh. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Požehnej mi radost ženský, ale nejlepší matko.
očištěn, ať ti jdu. Ten čas můj již přišel, abych vůli Otce svého nebeského vyplnil. Musí jen naše rozloučení být utíkat. Můj nejmilejší syn. Učebnici zákona nového. 12 vyvolených bratří. Jeden jest věděl. Yeah.
tebe zamek marnosti tohoto světa. Polní tráva načas rozkvétá. Raději hledej příležitost, jak mít opravdickou radost. Prorok se nám ukázal. Slyšela jsem na hůře, která on kázal. Co se mnou by tak dokázal? Pro radost mou a potěšení. Jenom můj a jej poslední, nebudeš toho litovat. Mám ti to chvůli udělat. A myslete, že bych přišel rušit zákon, kupit proroky a kázala. Ale zajistá, zákon naplní. Dávejte dobrou míru a bude vám odměřena v míru. Hledejte. Všechno, cokoliv jen chcete, aby lidé činili vám, učiňte jim sám. Vcházejte těsnou branu právě do sám, která vede do království nebeské. Široká brána vede k zahynutí. Kdo po rozkoši tohoto světa nechtí, tento širokou bránu jde. Oh, já bych možná říct, co jsem asi učinila. Jak těžce jsem rozhněvala Hospodina nebeského. Mnoho jsem učinila zlého. Budu nosit smutné šaty. Na poušť se chci odebrati. No, Helena přišla, že na dumých rukou přijít nemá. Bale, marný světe. Bale, světu dávám. Co v něm chvíli kvete, bláznu zanechávám. Nic stálého se nenachází, všude ošemetnost, pýcha, mlází. Rozkoš pomine, co rozhraní, krása, tanec, samé hraní. Krista, teď chci následovat v nouzi, chudobě, ouskou cestou kráčet. Co jste myslela, že jste nás opustila? Pojď, Bože, běda, běda, mě hříšné, Bože, buď milostiv, mě hříšné. Odpouštěj se tobě, hříchové tvoji. Odejdi pokoj. Páni bratři, povím vám novinu o tom Tesařovým synu. On opět zázrak učinil. V Betánii Lazara vzkřísil. Vzkřísil Lazara mrtvého 4 dny. To poného. On nepřestane. Máme nic svého. Ještě než proti nám postaví. Poslouchat ti nás tím nebude. Přijmou jej za mesiáše i proroka za krále je. Zástup má z celé krajiny
Naše učení tupí a haní. Máme dost kovávání. Však někteří z naší rady drží za pravdu ty jeho bludy. Syny Boží jej nazývají, izraelským králem jej jmenují. Římané mluví ti za to naše pozdvižení, že jest to. Pak snadno je nás tomu s vojskem připadou. Nás i náš chrám zkazit, naší víru zbořit, pohanskou založit. Nás i naši děti vezmou a do zajetí odvezmou. To má v pravdě Bohu. Já takto vždycky nacházím. Jak užitečné, aby se vzal za lid člověk jen, aby nezajdu národ všechny. Pozor, pozor dejte, na patent vydaný dnes dbejte, stran proroka falešného Ježíše Nazareckého. Kdo jej spatří v prvním místě, ať je ve vsi, anebo v městě, má jej i hned silně svázat a před knížata odevzdat. Kdyby on pak chtěl se bránit, na tom místě má se zabít. To přece pravda nemůže být. Co teď, co dál? Co s tím počít? Z druhé strany smrt si prorokoval. A ne, jak spasitel se choval. Nevím. Nevím, co teď dělat mám. Počkej, Drachu, já ti napomím. Falešný prorok učení káže falešné. Bezpožně vydává se za mesiáře. Myslíš, že bys vyskal program? Hrady, dobře vydáváš. Které by to se mnou stárnou bylo, kdyby naši obytí nebylo. Peněz dostaneš, co je budeš chtít. Musím to sobě rozmyslit, které bych to měl učinit, aby měl stáru všeho dost. Teď máš právě příležitost. Pozor na proroka falešného! Kdo by jej chtěl následovat, anebo někde ukrývat, ten pak vyobcovat má se. Mr. Pravil, tento dokonci zemřu. Poněvadž bez toho se to má stát a můj mistr to tak chce mít, když jí prodám, málo jen tím udělám a zajisté jeho žádost naplním. Chrámstvě! Jest to však ale rozlišení, které bych to tajně udělal, aby o tom žádný nevěděl. Ne, učedlník jeho sluji. Žádost, neboj se, to tajný. Nevím, jestli jsou knížata v radě. Jsou tam právě podrobně. Co pak i dáš mu? Nelíbí se tobě chodit s mistrem více po světě? Když jsem s ním dosti vystál, všelik jeho soužení a hladu poznal, říkal, že nás všechny spasí a zatím utahuje pasy. Jestli mě chcete zaplatit, já vám ho hned prodám. Co pak za to žádáš mi? Peníze či do služby? Pancká služba krátká bývá, někdy špatný konec bývá. Lepší v kapse to být přísto, nežli ve službě slibu vyfel. Kolik peněz za něj přišli? 30 stříbrných, myslím si, jen aby to bylo v tajnosti. 30 stříbrných? No to je peněz dosti! 30 stříbrných vydejte na menší, to si vezmu, vyjte. Kdo by to nemáš pás? Nikdy nevezmu, míň od vás. 20 přece tobě dosti. Páni, 20 mnoha je. 15! Zprostý se vám, když hovor kupuje o takovou nehaduje. To není jarmark dobyčí. Vždyť je to smlou a člověčí. Poroučím se, milí kupci. Půjdu já vám na něj zločím. Ale povím, co chcete udělat. Pána, že chcete zmordovat. Raději vás už vůbec neznám. Zaneš toho vlastnění. Dostaneš, co žádáš. Vezeš jeho brnek. 30. Dáváme ti v jedné sumě. Jeden jako druhý. Všechny stříbrné. Jen abys
co slíbil, také dokázal. Sám jsem si to na starost dal. A já ho za slovo vzal. Tomu pán z nebe vyšel, proto se na svět zrodil, aby nás všechny vysvobodil skrze svou přehodkou a neminou smrt. Dávno to má žádost byla, aby se všem naplnila tato večeře poslední. Přichází čas mého odejití. Nelze s vámi dlouho být. Mistře a pane, zůstávej s námi. S tebou žádáme jít do skona. Nejste všichni stálí v lásce. Jeden z vás bude zradit. Pane, kdo by to z nás jeden byl, který by tebe mistra zradil? Jest jeden z vás, panáce. A ten v tom zlém úmyslu kráčí. Však je na něm zrazí. Lépe, aby se nemohl. Jsem to snad já, pane? Nebo já? Či já, pane? Zdališ mi, já bych to byl, že bych tebe mistra zradil? Ty sám pravíš. Já jsem nepověděl. I dáš jim, co máš činit. Čin. Co mám činit? Já již vím. Vezměte. A jestli. Toto je mé tělo, které za nás zítra na smrt bude hledat. Nového zákona krev má. Ježí se za vás a za mnohé vylévá. Na všechno hříchu odpuštění. Tak to činíte na mé pamatování. Chválu zdejme děkování Pánu Bohu našemu. Chválu zdejme děkování Pánu Bohu a rozprchnou se ovce stáda. V ten čas se nade mnou všichni pohoršíte. Milý mistře, nemysli, že my tak učiníme. I kdyby se nad tebou všichni pozhoršili a tebe jali, já se nepohorším nikdy. Petře, mnoho slibuješ. Ale této noci, dřív než kohout zaspívá, třikrát zapřeš, že mne znáš. Kdybych měl s tebou umříti, nezapřu tebe. Petře, duch tvůj zajisté hotov jest. Ale tělo mdlé. A protož, milí učedlníci, Petře, Jene a Jakube, zde na tomto místě zůstaň. A já se půjdu modlit k Otci svému nebeskému. Smutná jest duše má až k smrti. Jděte. A modlete se se mnou. Modlí se, Knítek. Ježíš můj, oči k nebi točí, žalostivý spasitel můj. Otče můj, jestli je možné, odej mi kalich tento ode mě. Avšak ne jak já chci, ale jak ty chceš. Ach, již se přibližuje.
ukřižuje smrt syna Božího. Hodina následuje boj posledního. Otče můj, všecko je možné tobě. Ať odejde ode mne hodina trápení mého. Však ne jak já chci, ale jak ty chceš. Krvavý pot z tváře kapé. Suchou zem skropuje. Tělo už zemlá. Smrti se strachuje. Pochodem, hop, levá, levá. Četlníci moji, nemohli jste jedné hodiny bdíti se mnou. Staňte. Přichází ten, který mě zraní. Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Toč jsem já. Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Toť já jsem. Ty dáš mi splň, co jsi přislíbil. Koho já políbím, ten jest. Držte je a veďte opatrně. Buď zdrav, bystře. Člověče, nač jsi přišel? Políbením tvým. Syn člověka jest zraven. Chopte se ho, neboť znamení máme. Pane, budeme se bít mečem. Petře, vrať meč v místo jeho. Neboť všichni, kteří meč berou, od meče zahynou. Chopte se ho! Jako na Lotra vyšli jste s meči. Doposud každý den sedával jsem v chrámě vás učen. A nevstáhli jste ruku na mě. Žádného zastání nemá. Žádného zastání nemá. Kaťmáši! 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 Vedu ti toho falešného proroka, který se vydává za syna Božího a má ďábla v sobě. Je zčarej a skrze kouzla své zázraky působy. Bohu se dlouhá, je Božíš. Krásné tebe, podvodníka, do rukou dostali. Dost dlouho strpení s tebou jsme měli, pořád jsme věřili, že se polepší. Od dnešních jedností, že pustí. A proto teď vydej počet svého bezbožného života. Řekl on chrám Boží s Božím a ve třech dnech zase vystaví. Nic neodpovídá. Odpověď do svojí páru nedá. Zaklínám tě. Nejen Boha živého. Sám pro sebe byl skrytý Kristus. Syn Boží. Ty jsi řekl, že já jsem. Vše pravdu mám. Od tohoto času uzeníte syna člověka, sedícího po pravici Boží. Ruha jsem! Což ještě potřebujem světku? Hodem je smrti! Na kříž! Na kříž! Pane Kriste, kdo z nás tebe uvěřil? Tento byl taky s Ježíšem Nazarec. Taky bude Galileus. Já toho člověka ani neznám. Uhádej, hádej, Kriste, pane, kdo z nás ho uvěřil tebe. Jistě, i ty z nich si. Nepřeč tvá, tebe známého činí. Byl v zahradě, s ním nyní. Já přísahám Bohu a jeho svatým, že neznám toho člověka, v němž vy pravíte. Já nevděčný člověk, co jsem to učinil?
svého mistra jsem zapsal. Odpust mi to prodmění, buď milostiv mě hřišnému. Jak pálí marně peníze, když bych vás neměl ani hadize. Oj, Jáši, ty slepčil, že jsi svého mistra zvedil. Ale já to velební páni, pěkně prosím vás, přijměte ty peníze zas a vraťte mě mistra mého. Já můžu. Čím prohřešil ses, je tobě znám. Co jsi od nás žádal, bylo ti dáno. Z tvého činění se my odpovídat nechceme. Kvůli mě na tím srdce ne. Špatně jsi učinil. Však my tobě nepomůžeme, ať jen tě hryže tvoje svědomí. Tak jsou ti tu mínem si zapracení. Máš prvost s tomu. Vy počase za mnou přijdete. Pekle se mnou sejdete. Tam oplatu svou naleznete. Štěstí už ti nepokle. Nebe je před tebou zavřené. Tobě už není pomoci. Nebudeš mít potěšení žádné? Jaký hlídám císař je? Však proto o sobě smýšlet tak vyspím se císaře ani král. Máj, nás je to dokáže. Musím učit? Nepíráš se váže. Kdo by sobě nadal toho, že v tom člověku tak mnoho šivalství je skryto. Zlou službu prokázal pán. Dávne visí na platan. Syn Boží, jsi ty? Vypravte, že já jsem. Co? Ty chceš synem Božím být? Ty, tesaře jsi? Ty, žebraví tovaryšky, samaritáne, ďábelský kuštíři, smrti je hoden! Smrti je hoden! Svářeného a odvešte jej k vladaři polskému pilátovi. Aby nám ho nechtěl ukřižovat! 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 Nechte ho ukřižovat! Již jsou při pilátovi jmenou Ježíše. A jaká křivda se na Ježíši páši. Veneme to omne salvete. Salvete omne nostra, Pontius Pilate. Jakou žalobu vedete proti muži tomuto? Je zvaný zločinec, Pontský Pilate vladaři. Tak vedte jej a podle zákona na vašeho. Nám nepřísluší zabít žádného. Proč jež dej ho ukřižovat? To jsme přistihli, že náš lid převracuje. A zapovídá císaře daně platit. A staví se králem židovským být. A proto tam se tebe. Jsi ty král židovský. Pravíš to sám od sebe? Či jiní tobě pověděli o mě? Nepatřím k lidu Mojžíšovi. Tvůj národ a drek Ježí tvojím tě vydali. Čím si je tak pochudil? Jsi král? Mé království není z toho světa.
nebo kdyby bylo, nebyl bych vydán tobě. Tak naposled. Jsi ty král? Ty pravíš. Nepijáj se. Proto jsem se narodil. Abych svědectví vydal pravdě. To co jest? Pravda? Bývá daleko od těch, kdož mají moc na zem. Já nebo člověku žádné viny nenalezám. Co? Žádné viny na něm nenalezáš? Je veliký zločinec! No opinec, podvodník, kouzelník, pokrytec, samaritán, čarodejník a služebník ďáblů! Ty nic nenamítáš? On bouřil lid po celé zemi, od Galileje až sem! A proto jde ho ukřižovat! Kníža napíšská starší lidu. Zvažte to dobře. Vždyť toho nevinného člověka bez hříchu na smrt jak nemůžeme. Já před vámi nenalezl jsem na něm žádné z těch věcí, které na ně žalujete. Ty ho propustíš takové... Pryč s ním! Umřít musí! Jest, určitě máš, abych vám každoročně na vaši žádost k Velké noci zločince propustil. A proto ptám se vás, koho chcete mít sebou? Praha Barnabáše, či Ježíše, jejich slova je Kristus? Barnabáše! Barnabáše! Propust nám Barnabáše! Co tady učíte s Ježíšem? Ukřižuj ho! Ukřižuj! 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 Já už nevím, co učíte s tím zapozřelým jinak Jeruzalemsku. Nebuď mi dobře, že Ježíš nevinný je. Chtěl by jej osvobodit, ale neví jak. Žoldaři a bohuši, dáte Ježíše, zbičujte a zmrzkejte jim. Věří Pilát, že lid ten hudí, vydocejí batak zvědovaného od svého předsevzetí upustí. Spolejni se, mimo nakladem jsou proto. Důdkami mrzkejte bez vší lítosti. Řekli si sebe a kameno postra. Tu pak bude začínat. Nejprve dno mě mrzká. Zdravší síly. Puchnou žíly. Teče krev. Nevlev. A to stih za to. Šlení ranou. Ještě pravý. Krokrčí záry. A to, že nebo přichází. Jedna na druhou se sází. A tu máš na své kázání. Zvlasím se uvání. Ježíš je kutují s hroznou živostí. Krev pod účkem teče. O, bolestí se přesně. 6600 ran dostal tu nebeský pán. Hrozně sklíznělý již leží na zemi. O, potupný Ježíši. Můj dobrý Ježíši. Velmocný Piláte. Zdali tvá velebnost zráčí dovolit, by se mohl korunovat, když jsem chtěl za krále vydávat. Můžete, co chcete dělat. Velikomocný Pilát poručí a hned být korunovaný. Korunu trnovou, podivně splenenou. Na hlavu praští, až kosti praští. Korunovaný Ježíši, můj dobrý Ježíši. Korunovaný Ježíši, můj dobrý Ježíši. Máš ruce, ještě musíš je zlomit tě. My tě poznali, že jsi král židovský. Zdráv, králi. Už zdráv a pospěšný. Podívejte se na něho, krále a krokodilého. Děkuji.
Tak se dočkáte. My, od dospěla, vladař, jsou se v Jeruzalémě pod panováním nejmocnějšího císaře Tiberia. Postavili před nás kněží a celá zvuší obec Ježíše Nazareckého, jehož před nás obžalovali, že on již se rozprostí v lidí na svět zrozený. Nevážně měl se králem židovským nazývat a dokonce s synem božím činití. Císař pak pánu zabraňoval daně platiti, vyhrožoval, že zboří chrám a mnoha dalších veškerých věcí se pustil. A protož mocí úřadu našeho nařizujeme, aby jmenovaný Ježíš Nazarecký beze vší apelace na kříž dokonce na prostřed dvou letů berzivití. Na potvrzení toho právní radní vláhneme a děj za může smrti hodného vyhošeně. Život je stvořen pro smrt. Kráte, ten ortel se nám velice líbí. Líbí se nám a sice velice. Když je stvořitel lidá, když na smrt musí vám, musí křížem z města, tohou bolesti vám zjistit. Odsouzený Ježíš, můj dobrý Ježíš. Vítám tě, laskavý můj kříži. Je mé lůžko zraněného těla. Proto jsem z tebe přišel, abych na tobě pro lidi trpěl. O laskavý kříži, přijmi mě k sobě a nic mi neulehčuj. Dnes já tobě zaplatím sám. Ostatní tobě přidají. Ale jen ti, co mnoho peněz mají. Šimon, tak zemlený nejistý kříž pomáhá nám
kláštru v Kalvárii. Můj dobrý... Přijmi tuto rouchu a opři sobě skrvavenou tvář. Kvrvuj, chci se opřít. Vyslovávám tvůj. Bože, jaká mzda mé rouchy čest. Obličej tvůj vtisknut jest. Vstávaj, lumpe! Musíš ještě dále jít Golgotu horu navštívit. Ale plaťte sami nad sebou. A syny vašimi. Opuštěný nevěrného stáda. V samém vrchu hory. Znovu těžce padá. Hle, můj dobrý Ježíši. Tvoje matka, Ježíši. Já jsem tady. Ach, synu. Ach, můj synu. Jak velikou ty trpíš vidu. Malý lumpe! Ach, synu můj. Ach, můj synu. Jak velikou ty trpíš vinu. Ach, synu můj. Ach, můj synu. Jak velikou ty trpíš vinu. Musíme jemu prvnou ke kříži přitáhnout, aby svůj bolestí nemohl trhnout. Že kdo v přehybu vrazí, já na ní prohla se ložit. Kdo zranil těla tvého, na němž není místa zdravého. To jsou dary nevděčného člověka hříchem padlého. Klíč hodně kladivé, abys prorazil kost. Neboj se. Já budu to vzdost! Ach Ježíš, dítě mé, k čemu já připodobním tě? Nejprve pravou nohu na levou položíme a obě dvě pak jedním řebem prorazíme. Co pole zarostlé trní, tak tebe, můj synu, vidím. Jsi ještě přihotoveno. Napiš píša, že titul jeho. A vystav ho na kříž. Jezus Nazarenus Rex Judeorum. Ježíš Nazarecký, král židovský. Nepíš! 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 Co jsem napsal, to jsem napsal! Tak to zůstat musí! Nuž, zdvihejte, ať rovně stojí. Učinil, beránku nevinný, co jsi zavinil? Jak máme jeho šaty, budeme se o ně dělit.
To vám patří, jen sedělte. A tu sukni netrhejte. Je pěstkána, šita není. Kamaráde, hrajeme o ní. Kdo z nás vyhrá, vezme si. Radši první. Dobrý. No, já jsem vyhrá, Romkleo. Mě byl to snad souzeno. Otče, odpustím. Neboť nevědí, co činí. Přesmutné divadlo, matko páně. Ukrutní katané, podívej se na ně. Sestup dolů z kříže, můžeš-li? Jiným si pomáhal, sám sobě nepomůžeš. Vždyť si pravil, syn boží jsem. No tak ať ho teda Bůh vysvobodím. Sestup z kříže, ať vidíme. I hned celý syn boží uvěříme. Otče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Sily ty, Kristus, pomož sobě sám, též i také nám. Budeme pak v tebe věřit, k tobě se bude modlit. Nebojíš, vidí se Boha, že hřešíš proti člověku tomu, který vedle tebe visí. My trpíme pro naše hříchy, ale on nic zlého neučinil. Amen. Pravím tobě. Dnes ještě se mnou budeš v ráji. Žij s ním. Slyšeli jste? On by zase pil. Pije dobře víno, pozdrava. Ach, jak jsme toho proroka dostali, ocet z moči jsme mu podali. Ach, já smutná, zamlčená, tebe, synu, budu zbavená. Komu mě smutnou poručíš, když se se mnou tak žalostivě loučíš? Ženo. Hle, tvůj syn, Jano. Ej, matka tvá, Jene. Eli. Ojma sama k dámy. Poroučím ducha své. Dokonáno jest. Mors omnes rapid. Smrt každého zachvátí. Země se třese a slunce se tmí. Zajisto jest, že ty jsi syn boží. Nad hříšnou mou duší smiluj se, když ona s tělem mým děliti bude se. Tebe, synu boží, pokorně žádám, aby tvá láska mě k životu pravému přivedla. Hledni na to, milý člověče, co Adam ztratil pro přestoupení, to nám Ježíš navrátil skrze utrpení, když ráčel na kříži umříti a bránu nebeskou otevříti. Nastojte, není tu třeba dlouho stát, je nám třeba hodně žvát. Neb ten prorok, co teď umřel v mukách, na lidské duše vzpomněl.
kdybych to byl tušil, jinak mocným douka bych bušil, nemučte jej! Teď za to k černu vezmu dík, z Krista se stal mučedník. Musím do pekla se vrátit, tam bude čert, čerta žráti. Nesmrtelný od věčnosti smrt podstoupil, aby od ďábelské zlosti svět vykoupil. Dožil se! Ano! Mužic dní z Arimatie, tobě se tělo Ježíšovo z kříže svíti povolal. Gratia Domine nostro. Kohož by srdce uvadlo. Svatý Ježíš, můj dobrý Ježíš. O, můj nejmilejší syn, jaké si trápení a muku přetrpěl. Tvá překrásná tvář, velice zohavená, má radost, zármutek se obrátila. No ty zarmoucená matko, již budeme tvého milovaného syna do hrobu pochovávat. Už se musím s tebou rozloučit. Jak mohu bez tebe živat? Ráda bych s tebou umřít tvé. V jednom hrobě s tebou pohřbe na věk. Pouští synáčka. Tebe já zdravím, Svatýl. Ty mi zase zdravím. Učinil jsem některé taky. Měl mi to svázané. Učinil jsem některé chromé. On je činil zase zdravé. A ty, co jsem nám dělal v hrubě? On je vzkřísil a vzal k sobě. A je po něm. Ušel svůj rubáš jako kacavého. Otevřete se brány vězení temné. Otevřete se brány vězení temného. Nyní vyjde slávy král, pán lidu svého. Zprostí jej. Otevřete se brány vězení mého. To je velmi silný hlas, to už není žádný špás, který je tak mocný král, že brány to je polámal. Mě smrt smrtí přemohl, ten Kristus nade mnou se zmohl. Zde jsem své
se, pane můj, dej mi spatřit obličej svůj! Je to zvláště. Proč pláčí? To mi vypadá mého. Poněvadž kámte záhady seš. Ty druhý staví, teď budeš kámte mého chodě odnesli. Ten nejdražší poklad se v tom hrobě měla. A ví se jako zbavila. Tvůj pán, pro kterého pláčíš, nevrozíš v srdci. Dává se to vypoznat, Anasi. Více jich neplač. Neplačíš. Vždyť přece umíš. Mají dále věřší Anasi, co se to říct. Jestli třetí je, a já se jsem se s prvním stavit.
to ten... Tak líbilo.